říká opakovaně matka moudrosti, pojďte k nám. Já myslím, že nám i tady hezky pomůžete, protože nevím, že by Lukáš... No, vy to prostě všechno povedete, jo, za Lukáš. No. Tak. Takže Lukáši, blahopřeju, byl jste mým favoritem a viděl jsem, že jste opravdu prostě obor zaujatý a máte už prakticky nasáklé pod kůží, takže přeju hodně životních úspěchů. Blahopřeju, tady máte. No, diplom a ukázku. A to bych dala, pane starosto, všechno pánu učiteli. Tak, pane učiteli, ať stále tak s takovými měkkýma očima a pohledem díváte se na Lukáš a vytvářejte tomu dále z ty podmínky, které od vás má. To byly ty omluvenky. Tak a to je pro Lukáše, to není pro vás, já bych máte tady, jo? Je pro vás, je lepší škola. Děkujeme. Tak, děkujeme mnohokrát.